České reprezentantky v pozemním hokeji si plní své sny. Ve veřejné sbírce vybrali peníze a odletěli do Indie, kde se pokusí poprvé v historii kvalifikovat na olympijské hry. Takhle naše hokejistky vítali v Indii na letišti. Šanci hrát o Paříž si vybojovali loni stříbrem z mistrovství Evropy. K favoritkám se ale nepočítají ani oni sami. Skočit z mistrovství Evropy rovnou na kvalifikaci olympiádu je ohromný úspěch už teď. A olympiáda to by bylo naprosto nad očekávání. Můžeme prakticky jenom překvapit. Kdyby se nám to povedlo, tak přepište dějiny. Z 8 týmů na olympiádu postupují jen 3. Češky mají ve skupině Japonky, Čilanky a favorizované Němky. A zatímco většina našich reprezentantek musí chodit do práce nebo do školy a teprve potom na tréninky, soupeřky jsou profesionálky a mají úplně jiné podmínky. Živý je hokej a můžou tomu věnovat o hodně víc času. Soupeřek se nebojí. Indické kuchyně prý trochu ano. Uvidíme, jak se holky vypořádají se stravou, ale na to jsme připravení. Bereme si tak nějak něco vlastního k jídlu, co se dá převíst a neskazí se. Boj o olympiádu začal ale už před odletem. Na cestu do Indie chyběly finance a tak si hráčky pomohly veřejnou sbírkou. Vybrali přes 500 000 korun. Výměnou za finanční příspěvek nabízeli společný trénink, týmové oblečení a za 3 500 korun i kafe s kapitánkou. Už vím, kdo si ho zakoupil a už plánujeme, kdy půjdeme. Nabízela se i kérka. Záložnice Natálie Nováková se totiž živí jako tatérka. Spoluhráčky si u ní už prý zamluvili termíny. Když se kvalifikují, nechají si všechny vytetovat olympijské kruhy. Já dokonce mám místo tady nechaný a tam je vidím prostě. Třeba na podobí české baseballisty, kteří loni v roli naprostých outsiderů na World Classic v Tokiu porazili Čínu a udrželi se mezi světovou elitou. David Chmátal, Televize Nova.